Ze sklepa do Hollywoodu, tak popisuje svůj život český grafik vizuálních efektů a muž, který se nedávno objevil v žebříčku časopisu Forbes mezi 30 úspěšnými lidmi pod 30 let. V současnosti pracuje pro společnost Lucasfilm a filmovou kariéru začínal u Walta Disneyho. Jeho rukou prošly filmy jako John Carter, Total Recall, Iron Man 3 nebo Avengers 2 a to je právě snímek, který má dnes premiéru v Los Angeles. Po červeném koberci se spolu s hereckými hvězdami projde právě i grafik vizuálních efektů tohoto snímku. Pavel Kacerle, se kterým jsme teď spojení do LA. Dobrý den vám přeji po Skypeu. Dobré ráno. Tak jak je to s tím sklepem? Ze sklepa do Hollywoodu, to je metafora, nebo jste opravdu začínal ve sklepě? A začínal jsem ve sklepě svých rodičů v garáži, a kde jsem měl svůj první počítač, takže je to samozřejmě trošku nadnesené, ale opravdu jsem byl ve sklepě, kde jsem začínal a to je pravda. Už jste zažil? Ano. Už jste zažil jistě hodně těch slavnostních premiér, jsem to zmiňovala. Jak se chystáte na tu dnešní? A ta premiéra proběhla už před 2 týdny v pondělí, takže já už jsem v tom koberci šel. Ta premiéra, která je dneska v noci, ta je pro diváky v celém světě a hlavně v USA. Takže dneska se otevřou kina, všechna kina z Avengers 2 a diváci budou moci vidět tenhle snímek. Já už jsem měl tu možnost právě před 2 týdny na té světové premiéře, kde byli všichni ty herci, kde byl ten červený koberec. A jste 100% spokojený se svou prací na něm? Já musím říct, samozřejmě jsem 100% spokojený. Já jsem hlavně byl potěšený tím, že jsem na tom filmu mohl dělat. Byl to jeden z mých velkých snů a cílů a já si myslím, že to je jeden z největších filmů letošního roku s vizuálními efekty, takže nadšení bylo obrovské, samozřejmě. Vy jste grafik speciálních efektů, zaměřen jste prý na světlo, jsem se dočetla. Vaše práce by tedy se měla nazvat jako práce se světlem. Zkuste mi popsat, co přesně děláte. Já jsem jeden člověk, který tvoří ty vizuální efekty, nás je tam mnoho opravdu, ale já se specializuji na rendering, takže když dám příklad třeba Iron Mana, my ho musíme nejdřív vymodelovat a vytvořit ve 3D, a já jsem ten, kdo ho poprvé vlastně renderuje do 2D, což je ten film. Dá se potom barví a upravuje, ale já jsem ten člověk, který se stará o světla, o barvy a o ten finální render. Dostanete se z podstaty své profese taky na plac. Je to jakoby důležité v nějaké fázi vidět i tu reálnou situaci, anebo opravdu sedíte spíše u počítače? A sedím spíše u počítače, ta možnost dostat se na plac určitě je, ale většinou na placu jsou moji nadřízení, supervizoři, lidi, kteří dělají ten film 15-20 let, kteří mají těch zkušeností ještě daleko víc, tak to jsou lidi na placu, protože na placu musí být minimum lidí kvůli hluku, kvůli vůbec celé té koordinaci těch lidí. Takže je tam možnost se dostat na plac a u menších projektů se dostanu na plac, ale u těch velkých, jako je Avengers, jsem ten člověk, který je spíše za počítačem a tvoří ten příběh až později, po tom, co se dotočí. Vy teď žijete svůj americký sen. V 18 letech jste ho odstartoval, začal jste jej uskutečňovat. Rozhodl jste se odjet do New Yorku a studovat jednu z nejlepších filmových škol. Jak drahé školné má? Měl jste třeba finanční zázemí z domova, nebo jste při studiu pracoval? Jak jste se na tu školu dostal? Popište nám to. Tohle bylo hodně těžký. Já jsem přesvědčil kamaráda, který si půjčil u banky peníze a půjčil mě na to studium té školy. Takže takhle bylo ve skutečnosti. Peníze od rodičů jsem v té době neměl, ale kamarád mě tenkrát pomohl. A to školné vyšlo kolem 10 000 dolarů na první 3 měsíce, takže to bylo hodně, hodně složitý finančně. A speciálně, když jsem se potom vrátil, tak jsem to musel splácet, takže ten začátek takhle vypadal. Půjčka. Právě, vy jste se pak vrátil do České republiky a tu první velkou nabídku se dostal od studia Walt Disney a to bylo právě v Česku. Ano. Já jsem dělal asi rok v Praze pro reklamní agentury. A nebyl jsem úplně spokojený, protože jak jsem žil v New Yorku, tak jsem měl větší cíle. Myslel jsem, že ten Hollywood je dostupný, a že jde dosáhnout toho cíle, pracovat pro Hollywood. Tak jsem se rozhodl, že se zavřu právě do toho sklepa asi na půl roku, kde jsem vytvořil jsem portfolio, který jsem začal rozesílat po celém světě a díky tomu portfolio se mi ozvali lidi z Londýna a řekli, že se mám přijet ukázat a že mě vyzkouší. Takže měl jsem obrovský štěstí, že jsem uměl něco, co oni potřebovali právě v tu chvíli, kdy se to nejvíc hodilo. Takže
velká náhoda. To portfolio, já jsem tady si otevřela také na internetu, Jurský park, Avengers, Jupiter, co tam je další, Captain America, Thor a tak dále. Je něco z těch filmů, které tady teď já prohlížím, kdy jste se opravdu nejvíc zapotil, kde to bylo nejsložitější? Určitě ten první film, protože... Ten John Carter. John Carter, určitě, když jsem přišel do Londýna a zjistil jsem, že Hollywood je obrovský rozjetý vlak, a na nikoho se nečeká a že jediná šance, jak prostě uspět a být v tom týmu, je studovat přes noc, pracovat přes den. A takhle je to vždycky. Já si myslím, že každý, kdo je trošku schopný, se tam může dostat na tu pozici, ale je to všechno o práci nebo nějaký touze uspět. Je vám 25 let, jste už teď téměř na vrcholu. Kam dál? Co jsou vaše další mety? To je obvyklá otázka a já nechci úplně mluvit o nějakých dlouhodobých cílech, protože já se rozhoduju víceméně za den, ale chtěl bych dál. Už dvakrát jsem byl v týmu, který byl nominovaný na Oscara za vizuální efekty. Možná přijde den, kdy ho konečně dostaneme. Uvidíme. Vlastní společnost byste nezakládal, nebo máte ji už nějak? Jak to funguje? Mám nějakou vizi. Nechci prozrazovat, ale mám nějaké plány i s tímhle. Ještě se zeptám třeba na váš osobní třeba oblibu nebo dojem. Tady, když jsem se dívala na ty snímky, tak snad jenom Jurský park je tam trošku, nebo Jurský svět je trošku jiný než všechny ostatní akční hrdinové, komiksový. Bylo sympatické chvíli se zabývat dinosaury? Bylo to sympatické, bylo to těžké, protože jak jsem právě, já jsem dělal skoro 3,5 roku ty Marvel filmy, o kterých jste mluvila. Thor, Avengers, Iron Man, Captain America. A ty dinosauři jsou něco jiného. Je to organické, je to velký objekt, který je v pohybu a nikdo ho nikdy neviděl. Takže byla to velká výzva a diváci budou moci posoudit v červnu, až přijde film do kin, jak se jim líbil. Pavle, jak vy vidíte budoucnost filmů právě z hlediska vizuálních efektů? Ono v posledních letech to vypadá, že převládají opravdu nad reálným prostředím. Někdo mluví o tom, že už to tvůrci možná přehánějí. Třeba sourozenci Vachovští v Jupiteru vychází, na kterém jste se také podílel. Nejsou diváci nebo nebudou těmi efekty za pár let už přesyceni? Jak vy to vidíte? A ten trend se mění. Například Interstellar, ten dostal Oscara za vizuální efekty právě letos a lidi vlastně ty efekty skoro už nevidí, takže věří tomu, že se opravdu ta situace děje víc a víc a už to nejsou ty efekty typu jako kráčejícího dinosaura, kdy řeknete ano, tohle není realita. Ale takže já vidím ten posun v tom, že víc a víc se budeme zabývat tou totální realitou, tím perfektním vzhledem toho prostředí a lidem méně budeme dávat pocit, že se dívají na vizuální efekty a víc pocit, že se dívají na realitu. Takhle vidím, že to je to místo, kam vizuální efekty jdou v tuhle chvíli. Poslední věc si dovolím osobní otázku, jak vy žijete v LA? Máte spíše ten virtuální svět v tom počítači nebo máte časí také zaplavat, projít se? Jak vypadá váš den? Já teď v tuhle chvíli, já jsem teď měsíc v Los Angeles, ale jinak pracuji v Singapuru a dojíždím do Kalifornie, a když je třeba, jako bylo právě teď kvůli premiéře, ale osobní život. Singapur, to je místo, kde je všechno, kde je voda, moderní místo. Když je čas, snažím se nějak zabavit s kamarády, s přáteli. Je to těžké, protože většinu času trávím opravdu v práci za monitorem. Může to být někdy 6 až 7 dní v týdnu. Kolikrát do noci, záleží na projektu, ale já si myslím, že tenhle svět otevírá tolik dveří díky cestování, díky lidem, který poznávám. Nemůžu říct, že bych si stěžoval, nebo že by se mi můj osobní život nedělal. Říká grafik vizuální efektu Pavel Kacerle. Moc vám děkuji za rozhovor, že jste nám věnoval svůj čas a přeju samozřejmě hodně štěstí ve vaší práci. Děkuji moc. Naschledanou.